společenství svatém průkajte s vámi se všemi. Vítám vás, bratře a sestry, neděle Božího milosrdenství. Máme možnost děkovat Bohu za to, že je milosrdný a milostný, že se nemusíme nikdy bát vrátit k němu jako k milovanému Otci, že se nemusíme nikdy bát také toho posledního návratu do jeho domu. A tak z lítosti nad tím, že zůstáváme stále málo vděční Bohu za to, že nám nabízí odpuštění hříchu, volejme, smiluj se nad námi, Pane. Krišna, Pane, své milosrdenství. Smiluj se nad námi, všemu Krišní Bože, odpust nám naše hříchy a přiveď nás do života věčného. Čtení ze skutku apoštolů. Apoštolové konali mnoho znamení a zázraků v lidu. Všichni se jednomyslně zhromažďovali v Šalamounově podloubí. Z ostatních se k ním nikdo neodvažoval připojit, ale lidé o nich mluvili s velkou úctou. Stále rostl počet mužů i žen,
kteří přijímali víru v Pána. Dokonce na ulici vynášeli nemocné a kladli je na lehátka a na nosítka, aby až půjde Petr okolo, alespoň jeho stín padl na někoho z nich. Také z okolních měst se zbíhalo do Jeruzaléma mnoho lidí a přinášeli nemocné, trápené nečistými duchy, a ti všichni byli uzdravováni. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Který ke mně mluvil. A když jsem se obrátil,
Uviděl jsem 7 zlatých svícnů a uprostřed těch svícnů postavu podobnou synu člověka, oblečenou do řízy a přepásanou na prsou zlatým pásem. Když jsem ho uviděl, padl jsem k nohám jako mrtvý. On na mě položil pravici a řekl: nic se neboj, já jsem první i poslední živý. Byl jsem mrtev a hle, jsem živ na věky věků a mám klíče od smrti a podsvětí. Napiš tedy své vidění, nynější i to, které přijde později. Slyšeli jsme slovo Boží. Zavřenými dveřmi, stanul mezi nimi a řekl: pokoj vám.
Potom ty svá Tomáše, vrž sem prst a podívej se na mé ruce, stáhni ruku a vrži do mého boku, a nebuď nevěřící, ale věřící. Tomáš mu odpověděl, Pán můj a Bůh. Ježíš mu řekla, protože jsi mě uviděl, věřil jsi. Blahoslavení, kdo neviděli a přesto věřili. Ježíš vykonal před svým učeníkem ještě mnohem zázraků, ale o těch v této knize není řeč. Tyto však jsem zaznamenal, abyste věřili, že Ježíš je Mesiáš, Syn Boží, a s vírou, abyste měli život jeho jménu. Slyšeli jsme slovo Boží. Je to pokoj, který bratře a sestry pramení z daru odpuštění hříchu. Víte, že mít svědomí bez výčitek, mít v duši pokoj a vnímat smíření s druhými, pocitovat tu jednotu s bližními, to je dar Božího milosrdenství, že člověk, ať udělá cokoliv a jakkoliv, je Bohem vybízený k návratu. Marnotratný syn je očekáván, nosný Samaritán, Ježíš Kristus přichází, aby člověka smířil z jeho historie. Člověk se nebál dívat do minulosti, do svých dějin, aby se nebál přijmout sám sebe, aby byl schopen přijímat i druhé. A tak dnes je právě neděle Božího milosrdenství, navazující právě na tento dar odpuštění hříchů. Na to, že nemusí člověk do smrti nést břemeno nějakých výčitek a vin, že se to může zbavit, osvobodit a radovat se z toho nového stvoření. Že Bůh vrací vše do milosti, do svatosti. A to je, bratře a sestry, důvod, abychom také dnes lépe si prožili ten dnešní den jako den sváteční, jako den vzkříšení. Ježíš se ukazuje učeníkům, zjevuje první den v týdnu. A který to je, který dělíme. První den v týdnu je neděle, protože pro Židy byl sedmým dnem sabat. Ten den, kdy Bůh stvořil, odpočal od svého díla. A první den v týdnu byla neděle, to je náš den. To je den Kristu. Pán Ježíš říká, to činíte nám upamátku, že tady ta podevzdanost do vůle Otcovy se slaví právě neděli. A za týden znovu se Ježíš opět první dne v týdnu, jako bych chtěl říct, toto je můj den, to je den zkříšení. A tak je právě tato neděle určena, abychom oslavili to dílo Boží lásky v sobě, druhý. Předvečer této neděle zemřel papež Jan Pavel II. Ten, který rozšířil po celém světě ústup Božího milosrdenství na základě toho, té výzvy svaté Faustiny. A Bůh potvrdil, že toto je důležité pro člověka. Když jste dnes nakoupili do internetu, tak nějaký psycholog tam říká, že se dokonce vytisk, a jak se vyrovnat s všakými trampotami. Psychiatr Nešpor Karel říká, uklidněte mysl a necpěte se prášky. A tak tady píše se, že pro dnešní pro člověk je zásadní nalézt vnitřní míra uklidnice.
obrovské množství problémů způsobuje to, že své rozhodnutí neděláme s klidnou myslí. Způsob uklidnění je celá řada způsobů. Lze brát léky, lze sportovat, dělat jogu, meditaci a tak dále. Ale to jsou všechno úniky, bratři a sestry, z toho pravého uklidnění. Svůj pokoj vám odkazují, svůj pokoj vám dává. Dokud člověk nepřijme ten dar Kristova pokoje, ten dar Božího milosrdenství, tak se může zmát práškovat a může nevědět, co dělat. Uklidnit svou mysl znamená zakotvit se v Bohu, opřít se o Boha. Nestavět ten svůj život na těch troskách světa. Slyšeli jsme to v dnešním úryvku Knihy Zjevení. Miláček Páně, svatý Jan, vyvíhnal si na ostrově Patmos, je sám. Co má dělat, aby se uklidnil? Nemusí dělat nic, protože on je odevzdaný do Boží vůle. On nepotřebuje nikoho dirigovat, nikoho napomínat, nikoho soudit, nikoho pomlouvat. Je spokojený. Má klidnou mysl. A tak vidí tu vizi světa, tu budoucnost, tu věčnost. A to je, bratři a sestry, ta cesta k tomu, aby v tobě byl pokoj. Ten dar Kristu, který ti nedokáže dát nikdo jiný než jeho láska, Boží láska, zjevená v tom díle milosrdenství. No a jak činí Bůh nám, tak máme konat i my. A tak přáním současného papeže Františka je, aby každé diecézi se v tomto roce, v svatém roce milosrdenství ustanovila nějaká charitativní další akce, další iniciativa, nějaký dům charitativní nebo nějaká forma další péče, která tady nebyla. I zde ve farnosti může být aktivní charita, že láska, která je dokladem toho, že naše víra není sterilní, není neplodná, že přináší užitek, je z ní prospěch pro druhé. A tak se nad tím můžeme zamyslet, co pro to udělat, aby to tak bylo. Nyní bude udělována svátost nemocných, takže budeme přicházet nejprve, ale vyznáme svou víru.
Pána Boha, aby naplnil se svým pokojem, lásku a spravedlnosti, Pane náš Bože. Pomáhej nám všem, ať roste naše víra a pravdivost našeho svědectví.
slavíme Pana při smrti a vzkříšení tvého syna, ať posilování tohoto svátosti s neokejnou věru Krista směřuje do věčného života. Prosíme o to, skrze Krista našeho Pána. A s vámi. Prosím
jsme společně v nás a všem náš Pán, když jsme se volíme k nebeské moci. Thank you.
dokonej v nás Bože, velikonoční dílo vykoupení svého milosrdenství. Teď poděšujeme z toho, co jsme od tebe přijali, skrze Krista našeho Pána. Zítra je slavnost zjistování Páně, takže při svaté v 8.30 a v 18 hodin budko je v 19. Kudy je svatého Vincence Ferrerského kněze, ve čtvrtek jsme u svatého Víta v 18 hodin, je to památka svatého křtitele na svá kněze. V sobotu jsou křtěny, příští neděle 3. velikonoční. 15. dubna, to je pátek, jste pozváni na velkonoční ples Páni do kulturáku Reus Kalíšci. Přesnější program máte na vývězce, bude tam kuřátko a umělí a milosrdný samaritán také pro děti. Program začíná v 18 hodin, no a pokračuje to až do té půlnoci. Nezapomeňte se dál hlásit na Národní pohodu Krakova. Zkazovali mě z Moravských Budějovic, že mají volné místo v autobuse, takže klidně se další přihlaste. A také nezapomeňte dát tu zálohu, co nejdříve těch 500 korun, aby potvrzeno, že tam se přihlásí také hodlá. Na tuto bouce vydat. Bratře, sestry, Hospodin je milosrdný, jeho láska k nám nestrocuskotá na žádném našem příchu. Těšme se z toho. Pán s vámi. Požehnej vás, že mohou cíbu. Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně, Aleluja, Aleluja.